Tak ještě jednou dobrý den všem. Vítám vás na semináři Distribuce je klíč radničních zpravodajů. A ještě další host, kdy se budeme bavit ohledně možnostech a způsobu distribuce, jaká je situace na trhu teďka, tak aby to pro vás bylo co nejefektivnější. Pardon, ještě se nám tady hlásí další. A s tím, že abyste potom s tím mohli pracovat, pozvání přijali zástupci dvou největších distribučních společností, jak pan Krejčík z České pošty, který už je připojen, jenom se podívám, pardon, jestli je připojen. Teď jsem ho tady... Jo, dobrý den. Tak Martin Suchánek z České distribuční, který dobrý den. Taky připojen, děkuji. Tak, já se ještě podívám, prosím, když si někdo nemá stlumený mikrofon, jestli si můžete stlumit mikrofon, ať se zbytečně nepřekřikujeme. Tak. V první řadě dovolte, abych představil naše sdružení, Sdružení vydavatelů radničních zpravodajů. Jehož jsem jeden z zakládajících členů, tak to sdružení jsme založili z toho důvodu, nebo vlastně jsme ho zakládali z toho důvodu, protože situace na trhu se nám vyvíjí způsobem, kdy jsou různý vnější vlivy typu, vzpomenete si v době covidu, vlastně možnosti distribuce, o kterých se zrovna budeme bavit v distribuci, situace na trhu s papírem, legislativní změny, které vlastně můžou přijít a jedna z věcí, která zrovna teďka je v řešení, a další. A zároveň edukace, vnitřní edukace vlastně všech vydavatelů, nebo těch, kteří o to budou mít zájem primárně, ohledně vlastně obsahu zpravodajů ve smyslu třeba teď plánujeme vůči legislativě, vůči třeba politická propagace a podobné věci. Myslím, zrovna to, co se v nejbližších měsících nás bude týkat všech, kteří zpravodaje vyrábíme. Tak to je velmi stručně. Samozřejmě jedna z věcí, co bude, taky co plánujeme, je soutěž Radniční oko o zpravodaj roku. Doufám, že se té soutěže taky zúčastníte. Bude to včetně vlastně nějakého slavnostního vyhlášení. Kdy budou hodnocení nejen zpravodaje, ale vlastně i forma třeba nástěnky a podobně. Je to všechno na stránkách. Já tady ještě vlastně jsem kolega připravil nějakou prezentaci. Teď nevím, jestli tam vidíte, doufám, že jo. Počkejte, akorát teď se někdo zrovna přihlásil zase. Momentíček. Takže vlastně základní informace, co nás čeká v nejbližších vlastně týdnech a měsících. Teďka to hlavní, proč tady jsme, je distribuce. Plán máme takový, že teďka krátce si shrneme, jakým způsobem distribuce se vyvíjela v posledních x letech, kdy pamatujete se asi zřejmě, většina z vás, kteří už to děláte delší dobu, tak si vzpomenete, že bylo několik distribučních společností, Česká pošta, která funguje od jak živá, do toho se dostávám informaci, že prezentace není vidět. Tak pardon, dám opět sdílet. Tak, doufám, že už je všechno v pořádku. Takže činnosti sdružení v rychlosti. Chceme být co nejsilnějším partnerem vůči vnějším subjektům, ať už je to legislativa, ať už je to znamená případně nějaké změny, ať už je to v případě nějakých mimořádných událostí, když v době covidu co bylo, nebo situace třeba s vývojem trhu papíru a podobně.
Chceme řešit samozřejmě výměnu zkušeností. To je přesně zrovna dnešní workshop třeba příklad. Případně exkurze, aby třeba jste lépe mohli připravovat efektivní, já nevím, plánování dalších zpravodajů typu změny papíru, počtu stránek a podobně. To je vlastně vlastně ta podpora při zajišťování vydávání zpravodajů, v případě vlastně vyhlašování ocenění výjimečných projektů v oblasti komunikace, to je jako třeba to radniční oko, co plánujeme. A samozřejmě opět se bavíme o té legislativě a v budoucnosti plánujeme i nějakou mezinárodní spolupráci v rámci vlastně zkušeností, ať už s našimi sousedskými zeměmi nebo třeba i s dalšími. Tak, příští, vlastně za 14 dní nás čeká ten seminář ohledně politické komunikace, vlastně propagace politiků, na který vlastně už víme teďka, že vlastně máme slíbenou účast zástupce vlastně to úřadu pro dohled nad hospodařením politických stran a hnutí, pan Outley, který by se měl zúčastnit, který nám účast potvrdil, kde se budeme bavit ohledně jakým způsobem postupovat ohledně politické propagace. To znamená, když vám politici budou chtít tam spát, ať už inzerci nebo politická prohlášení, tak jakým způsobem postupovat, abyste se nedostali do zbytečných problémů a vlastně případných sankcí. To, co vlastně... Tak, pardon, jestli se ještě tady hlásí další kolegové. Tak. Soutěž zpravodajů radniční oko. Chystáme, která vlastně uzávěrka bude na konci března, na konci dubna by mělo být slavnostní vyhlášení. Hledali jsme nějaké město, vlastně, aby bylo prostřed země naší. Domluvili jsme se v Chrudimi, takže vlastně plánujeme slavnostní předávání potom v Chrudimi na konci dubna, do konce března termín přenášek vlastně pro zpravodaje, tak abyste se mohli zúčastnit. Tak a teďka to, co tady je klíčové pro dnešek, to znamená, shrneme si krátce situaci, která byla a která je na začátku letošního roku. Dáme prostor potom jednotlivým zástupcům distribučních společností, aby je představili vlastně, jak to u nich teďka funguje a potom vlastně budou dotazy a případně nějaké vlastně odpovědi. Pokud bychom to nestihli všechno zvládnout do té do 11. tak vlastně potom ty další dotazy by kolegové odpověděli následně a by s vámi rozeslali a vyvěsili na webu. Tak, já to vlastně... Tak, to znamená, distribuce od 90. let fungovala, vlastně radniční správě už respektive podstatná část radničních zpravodajů fungovala už v době vlastně dřívější před revolucí, různě se vyvíjely. Některá města dokonce měla prodávaný zpravodaj, vlastně ten prodej zpravodajů postupně mizí a je nahrazovaný distribucí zdarma, tam, kde se vlastně ještě donedávna prodávali, tak už se ve většině případech zdarma. Já jsem hledal teď poslední době nějaký příklad, musím se přiznat, že jsem teďka při přípravě nenašel, vlastně, který by se ještě stále prodával, ale určitě ještě někde zřejmě bude. Některé instituce mají zpravodaje, které vlastně mají distribuci adresnou dokonce. To znamená, že vlastně vy si zájemce si požádá na úřadě a vlastně potom mu chodí adresně poštou, opravdu jako vlastně rozesílkou mu chodí vlastně ten zpravodaj. Takhle třeba funguje Karlovarský kraj, kde to má kombinaci vlastně jak vlastně adresné distribuce, to potom tak stojanové distribuce. To, co je nejběžnější a vlastně fungování distribuce, tak je právě neadresná distribuce přes vlastně poskytovatele z této služby a nebo některá města si je řeší sami, ať už jsou to třeba menší města nebo obce, až po třeba, co já vím, největší, které město si to řeší čistě samo, tak je Mladá Boleslav, kde vlastně mají svůj systém kurýrů, který to distribuují.
Vím, že i tady přítomný vlastně Most částečně vlastně distribuje přes své kurýry, s tím, že a pak je distribuce, která je ta čtvrtá forma, je stojanová distribuce, kterou některá města používají, nebo někteří vlastně vydavatelé používají. Z příkladu, co vím, tak je to Praha 6, kde vlastně řeší distribuci formu stojanů. Tam tuším mají nějakých 150 stojanů a vlastně dvakrát to během té doby rozvezou, aby se to dostalo k co nejvíce lidem. Každá ta forma distribuce má nějaké své výhody, nějaké své nevýhody. My tady jsme primárně proto, aby jsme se pak bavili o vlastně těch možnostech neadresné distribuce. Já shrnu ještě velmi v krátkosti ty výhody, nevýhody těch ostatních distribucích. Ta distribuce do stojanů je zajímavá v tom, že se vyhneme těm starostem kolem neadresní distribuce, případným reklamacím podobně. Nevýhoda je, že si to aktivně ten vlastně zájemce musí vzít ze stojanu a musí k tomu stojanu dojít, vzít si to, ať už ta síť může být třeba široká, ale je to o tom, že pokud tam ten zpravodaj pak už není, tak vlastně se k němu nedostane. A samozřejmě předpokládám, a vlastně zkušenosti jsou takové, že vlastně je zájem ze strany města, aby se zpravodaj dostal ke všem obyvatelům nebo k co největšímu spektru obyvatelů, tak v tu chvíli ta stojaná distribuce má vlastně ty své rezervy, že bohužel se ke všem principiálně nedostává. Co se týká vlastně distribuce té adresné, tak ta je super, protože tam vlastně potom pošta jako vlastně doručovatel to opravdu doručí adresně. Na druhou stranu představte si ty náklady kolem toho. Jo, takže pokud vlastně my takhle řešíme vlastně jedno médium, a kdy vlastně teďka cena té služby tuším kolem 8 korun za kus, takže ty náklady jsou úplně někde jinde, té adresné distribuce. A samozřejmě je to opět o tom, že vlastně buď to je to výběr těch lidí, kteří o to mají zájem a ty ostatní město neosloví, nebo pokud by to mělo být opravdu do celého města všech domácností, tak ten rozpočet to velmi zatíží. Samozřejmě tím pádem pořád je nejefektivnější a vlastně principiálně zatím není vymyšlený jiný systém efektivnější, než je ta neadresná distribuce do schránek pomocí vlastně těch možností, ať už distributorů, který jsou na speciálních služeb, těch distribučních, nebo vlastníma distribučníma silama. Já bych v tomhle ještě jsem zapomněl, pardon, omlouvám se, ještě jsem zapomněl podotknout, abyste, někteří z vás mě znáte, někteří neví, tak jenom, abych předešel případně nějaký nepříjemný situacím. Moje jméno je Jan Ondruš a vlastně jsem zároveň náčelník firmy Regionální vydavatelství, to znamená vlastně v současné době vlastně asi lídra trhu ve formě vlastně dodavatelů zpravodajů vlastně nebo vydavatelství pro jednotlivá radnice. A říkám to z toho důvodu, aby jsem předešel tom případným nějakým obviňování ve střetu zájmu a podobně, třeba hostů, kteří se neúčastní. Je to o tom, že ta situace na trhu je za nás nejlepší, když si sami poslechnete jednotlivé distributory a vlastně kteří vám vlastně představí jejich možnosti, jakým způsobem to vlastně o nich funguje a vlastně co od nich můžete očekávat. Já bych v tenhle okamžik rád představil pana Martina Suchánka z České distribuční, kterým bych dal slovo, aby vlastně představil, jakou formou je možný spolupráce s Českou distribuční. Následovat bude potom Česká pošta a pak by byl prostor pro tu diskuzi. Děkuji za slovo. Všechny tady vítám do diskuze a v tomto projektu. Každopádně zdravím i Pavla do České pošty. Zdravím, Pavle.
A já jsem obchodní ředitel České distribuční, což je momentálně největší distribuční společnost na trhu, co se týče neadresné distribuce. A asi bych začal tím, co je poměrně důležité, že v roce 2023 došlo k poměrně zásadním změnám na trhu nebo na poli neadresné distribuce, kdy některé ze společností buď úplně opustili definitivně tuto službu, nebo ji velmi omezili. Jeden z lídrů na trhu byla První novinová společnost, která vlastně svoji službu ukončila v létě minulého roku a už tuto službu nenabízí. Momentálně všechny tituly První novinové dělá Česká distribuční. Stejně tak Pavel asi za chvíli potvrdí, že postupně Česká pošta vlastně upouštěla od takzvané RPMky, což je přesně neadresná roznáška. Nechala si pouze informační leták, což jste vy, takže vás stále Česká pošta může roznášet vaše tituly, ale neadresnou distribuci v podstatě opustila. Takže my jsme převzali to žezlo a tahneme to vlastně sami momentálně, protože doručujeme vlastně veškerý materiál na českém trhu, kromě Kauflandu, který si drží neustále svoji síť a doručuje pouze a jenom svůj leták, nic jiného. Nepřibírá k sobě žádné další tituly. Takže Česká distribuční má momentálně plán na tento rok zhruba ke 2 miliardám letáků spojením vlastně všeho na trhu. To je spíš takový úvod do toho, abyste věděli, že vlastně opravdu ten výběr je mezi Českou poštou a Českou distribuční. Nic jiného tady v této době není možné, pokud si nepomůžete vlastními silami, jak tady i Honza řekl, že to třeba Mladá Boleslav dělá. My samozřejmě se zpravodají a deníky máme svoji zkušenost dlouholetou, doručujeme několik desítek v podstatě titulů, ať jsou to krajských novin, například plzeňského, olomouckého, tak přes různé listy Českého Krumlova, Jaroměře, Kolín a tak dále a tak dále. Těch titulů je opravdu asi 30, které momentálně Česká distribuční roznáší i odpíračům reklamy. Jsme tu asi 30 let na trhu, to není asi pro vás zásadní informace, ale co by pro vás mohlo být zajímavé, je, že jsme součástí vlastně mediální skupiny Vltava Labe Media, velká mediální skupina a jsme momentálně její součástí, což tak dříve nebylo. Jsou to našimi vlastníky, jsou našimi vlastníky. Co by vás asi zajímalo, je, v jakých vlastně distribučních vlnách roznášíme a jak vůbec roznáška u nás probíhá, obzvláště vašich podobných titulů nebo titulů podobných vašim. Momentálně disponujeme 2 distribučními vlnami. Nebylo to tak, bylo to dlouhá léta covidová a podobně, byla vždycky jenom jedna distribuční vlna, byla pondělí až úterý nebo pondělí až středa, řekněme. Tím, jak narůstal materiál v síti, tak se samozřejmě nedalo roznášet v jedné distribuční vlně, není to v silách doručovatelů, už tak toho mají velmi mnoho, takže se udělaly distribuční vlny 2, tak momentálně můžete doručovat ve vlně pátek, sobota, anebo pondělí, úterý. Máte tyto 2 možnosti. U nás funguje systém vlastně roznášky tak, že máte 14 dílčích skladů, na které můžete navážet své materiály. Buď pokud samozřejmě jste určité město, tak si vyberete příslušný sklad, můžete to na něj navést, není podmínka, tak jak tomu bylo dříve, že musíte navážet vždycky do hlavního města Prahy, kde se sdružovaly všechny zakázky. Momentálně máme 14 dílčích skladů, na které můžete doručit svoje materiály a velkou výhodou by pro vás mohlo být to, že momentálně nám stačí vaše materiály dodat v podstatě 3 pracovní dny před začátkem roznášky, což je, si myslím, jako velmi rychlý proces. A potom během 2 dnů máte roznášku ukončenou, ať už pracovních nebo víkendových.
Momentálně doručujeme neadresnou distribuci doručujeme do 4 milionů schránek, v podstatě skoro přesné číslo je 4 miliony 50 tisíc schránek, což jsou ale pouze schránky očištěné o odpírače reklamy. S odpíračem reklamy je to téměř 4 miliony 900 tisíc, takže to číslo je poměrně veliké a to procento těch odpíračů je poměrně zásadní. Nemáme pokryto, což oproti České poště máme nevýhodu, nemáme pokryto 100% území, nedokážeme doručit do všech schránek, všech domácností, máme pokryto pouze 95% území. Těch 5% území jsou opravdu malé obce, kde vlastně nedoručujeme žádný leták nebo pouze jeden lokální, nevyplatí se nám tam držet doručovatele. Je to pro nás velmi drahá záležitost, takže některé území opravdu neumíme, nedokážeme prostě pokrýt celou republiku, což by pro vás mohla být poměrně zásadní informace a je to nevýhoda oproti České poště. Co je zase poměrně značnou výhodou, že jsme poslední léta začali používat na distribuci OZP, osoby zdravotně postižené, které vlastně využíváme na roznášku letáčků s tím, že ta jejich spolehlivost je poměrně vysoká a zní to možná vtipně, ale opravdu někdy s těmi doručovateli je těžká práce a ty OZP doručovatelé jsou velmi spolehliví a takový loajální a dá se s nimi opravdu velmi, velmi dobře pracovat. A momentálně jich z celkového počtu 6,5 tisíce doručovatelů máme k dispozici už 1600. Takže je to poměrně vysoké procento a stále narůstá. Takže využíváme čím dál tím více, aby jsme zlepšili právě kvalitu doručování, se kterou občasně soukromé společnosti bojují, protože nedisponujeme klíči od vchodů, nemáme možnost se jednoduše dostat do uzamčených vchodů a tak dále, takže my s tímhle samozřejmě letoucí bojujeme, ale už po těch letech a zkušenostech samozřejmě víme, jak se do jednotlivých vchodů dostat, na koho zazvonit, když to tak řeknu, ale ta doručitelnost 100% v každé distribuci není, nemůžeme a nedokážeme se dostat do 100% schránek, což byste určitě velmi rádi, ale opravdu to není v našich silách se v té distribuci dostat do všech schránek, takže máme k dispozici určitý seznam vchodů, který prostě nejsme schopní po nějakou dobu několika vln distribuce otevřít a kam se nemůžeme úplně jednoduše dostat. To procento není veliké a je docela variabilní, ale je tomu tak, takže nedokážeme opravdu v každé distribuci z toho 100% roznášky zajistit. Martine, já mám takže přišel rychlý dotaz. Ano. Ohledně, ještě jednou, jak dlouho trvá distribuce, jak dlouho trvá ten roznos? Ano. Přišel dotaz. Roznos trvá 2 dny, je to dvoudenní distribuce, ta dvoudenní je, řekl bych, že rád bych vám potvrdil, že je to opravdu natvrdo, ale buďme asi v této diskuzi upřímní. Občasný přesah do toho dalšího dne prostě je, protože těch doručovatelů je opravdu mnoho a myslím, že i Pavel potvrdí, že prostě ty přesahy jsou a existují, myslím Pavla z České pošty, že v podstatě dodržet tu dvoudenní roznášku není úplně jednoduché a možné. Jsou tam ty posuny do toho 3. dne, takže se nám to kryje. Takže vlastně my přesahujeme tu distribuci do neděle, případně do středy, protože máme teda 2 vlny, jak jsem říkal, pátek, sobota a pondělí, úterý. Takže to je odpověď, jestli to takto stačí na dotaz. Takže pokud byste k tomu cokoliv samozřejmě v průběhu diskuze měli a napadlo vás, tak se ptejte po ještě prezentaci Pavla Krejčíka a jestli budete mít samozřejmě dotazy ke způsobu roznášky informačního materiálu, protože my jsme specialisté dlouhá léta na neadresnou distribuci v podstatě plošného typu, roznášíme samozřejmě Penny, Lidl a tak dále. To nejsou letáčky, které jdou i odpíračům reklamy. Takže ta roznáška, včetně odpíračů reklamy, je poměrně
složitá, není to jednoduchý v dnešní době, kdy navezete doručovateli 5, 10, někdy i 15 titulů plošného kobercového letáku a do toho vám přijde 1, 2 nebo 3 tituly informační, ke kterým musíte přistupovat úplně jinak a musíte vlastně doručovat úplně v jiném režimu než na adresnou distribuci, takže je to poměrně náročný proces. Takže potom, pokud byste měli dotazy, rád je zodpovím. A jestli, Honzo, by vám to zatím takto stačilo v krátkosti, ať se dlouho nezdržujeme, pak rád odpovím jakýkoliv dotazy. Děkuju. Děkuji Martinovi, poprosím Pavla Krejčíka. Tak já děkuji za pozvání na tohle fórum. Vracím pozdravy i Martinu Suchánkovi. Spousta z toho vlastně, co jsem já měl připraveno, i zaznělo, protože ono se to vlastně jakoby prolíná tím trhem. Malinko se ještě vrátím trošičku víc do historie, než tady padlo od Honzy Ondruše nebo Martina Suchánka. Dřív těch distribučních společností na tom trhu bylo daleko víc. Jo. Kdybychom se vrátili ještě před dobu PNSky, že jo, před nějakou fúzí s Mediaservisem a TNTčka a tak dále, tak těch variant vlastně pro vás jako pro zadavatele bylo daleko víc a přesně, jak říkal Martin Suchánek, nebo i Honza Ondruš, v tuhle chvíli vlastně ty alternativy jsou víceméně 2 na tom trhu. Je to Česká pošta, Česká distribuční. Já si myslím, že by asi nebylo efektivní z hlediska času vás seznamovat tady s historií nebo s tím, co dělá Česká pošta, takže bych asi se zaměřil na to, co děláme aktuálně v tuhle chvíli, co se u nás děje. Malinko to i Martin Suchánek předeslal. Česká pošta vlastně v loňském roce nebo v tuhle chvíli ukončuje distribuci reklamního materiálu, to znamená té RPMky, toho propagačního materiálu, tak jak jde vlastně, jak tady bylo zmíněno, retailový řetězce a tak dále a zaměřuje se v té své službě jenom vlastně na informační materiál. Ten zůstává i nadále a bude zůstávat i po té transformaci, tak je všichni znáte, to znamená rozdělení České pošty na balíkovnu a na Českou poštu. Co se týče vlastně té služby roznášky informačních materiálů, tak tam je důležité se podívat trošičku na detail té služby. Já si myslím, že tady u vás je to ve 100%, že ten materiál je skutečně informačního charakteru, nicméně my do budoucna se budeme muset podívat skutečně na ty obsahy těch materiálů, protože čas od času se setkáme s materiálem, který vlastně obsahově neplní to základní zadání. Roznáška informačních materiálů vlastně umožňuje distribuci takového materiálu, který není reklamou ve smyslu zákona o regulaci reklamy. A to znamená, měl by tam být i nějaký veřejný charakter toho materiálu. Tak jak zmiňoval Martin Suchánek, je to malinko odlišné oproti vlastně té celoplošné distribuci z hlediska toho, že nesmíte zasáhnout na té celoploše toho obtírače té reklamy. U informačního materiálu vlastně jdete na celou plochu. Když se budu bavit vlastně o dalším detailu té služby, tak jsme limitováni nějakou gramáží. Přiznám se, nevím přesně, jak to má Česká distribuční. U nás u těch letáků vlastně ten strop je nějakých 100 gramů. To je důležitá informace pro vás taky. Čas od času některý z těch materiálů přesahuje tuhle gramáž. Distribuční vlna bylo téma. Tak jak každá z těch společností má svoje výhody, nevýhody, bylo to tady zmíněno, Česká pošta jede na bázi pracovního týdne, to znamená distribuce pondělí až pátek na 100% území. Na druhou stranu zase u nás je ten roznos už z charakteristik těch podmínek delší. Česká distribuční v podání Martina Suchánka vlastně potvrzovala dvoudenní distribuci. Naše podmínky stanoví vlastně, že roznášíme nejdříve 3., nejpozději 6. den na té celopoště. Vlastně to tady i zaznělo, ono je velice těžké jakoby na celé té republice zajistit kratší roznos. Jo? Byly i nějaký pokusy o jednodenní distribuci, ale jsem si jistý, že tohle už je hudba nějaký historie. Do budoucna se to nebude opakovat a opravdu se to bude spíš jakoby směřovat na prodloužení té distribuční vlny u obou těch společností. To je důležité ve chvíli, kdy vy třeba máte k dispozici nějaký týdenník a tak dále, taky se s tím potkáváme, že periodikum nebo je zpravodaj, který má vlastně týdenní frekvenci, je potřeba s tím počítat z hlediska té distribuce. Co se týče nějakých zpracovatelských středisek, ať navážu na Martina, Česká pošta v tuhle chvíli vlastně disponuje 3 středisky. Podle toho, jestli volíte zpracování od nás, tak máte vlastně i nastavené ty termínové kalendáře. Jo. To znamená, můžete materiál samozřejmě navést na kteroukoliv z těch dodacích pracovišť, pak zkrátíte dobu distribuce. Ve chvíli, kdy tam probíhá od nás nějaké zpracování toho materiálu, tak ta distribuce je o to samozřejmě delší. Bylo tady téma OZP, samozřejmě má Martin pravdu v tomhle, že ta spolehlivost těch lidí, těch obecně kmenových lidí a ještě případně vlastně v téhle
kategorii, tak je opravdu daleko vyšší. Jo? Myslím si, že taková ta cesta jednorázových brigádníků se prostě historicky neosvědčila a ta geneze toho trhu ukázala, že by to mělo být stavěno na kmenových zaměstnancích nebo zaměstnancích, kteří mají nějakou lojalitu k tomu zaměstnavateli. Jo? Moc dobře to pochopil Kaufland, jo, který s tou distribucí vlastně taky v tuhle chvíli buduje síť svých distributorů, než nějakým způsobem experimentovat. Jo, to znamená, takhle, co se týče České pošty, té služby, tak jak bude vypadat do budoucna a v případě, že budete mít nějaký dotaz, k tomu jsem k dispozici. Dobrá, děkuji. V každém případě tím pádem se nám budou otvírat teďka prostor pro diskuzi. Já, co tady mám už připravené dotazy, které vlastně mi mezi tím přicházely, tak některé věci už jsme si mezi vlastně kolegové odpověděli. Vlastně jedna z věcí, jaký je rozdíl mezi letákem a informační tiskovinou, to znamená to z pohledu České pošty, pohledu legislativy, je to jednoduchý, je to vlastně do 50%, vlastně, tak nesmí být více jak 50% reklamy v dané tiskovině, a musí být registrovaná tiskovina u Ministerstva kultury, databázi periodického tisku. Je tam, Pavle, u pošty ještě máte nějaké jiné nastavení nebo toto legislativní? Já jenom malinko dopřesním vlastně to, Honzo, o čem mluvíte, tak se týká adresní distribuce, to znamená materiálu tisková zásilka. A takhle striktně není definovaná ta podmínka v roznosu letákového charakteru. Jo? To znamená, my z hlediska procentuálního vyčíslení reklamy v tom letáku nejsme limitováni. Na druhou stranu vlastně odpovědnost za to, jestli materiál je distribuován v síti informačního materiálu, respektive propagačního materiálu, tak je vždycky záležitostí toho podavatele. To znamená, pokud bychom my provedli distribuci do schránky odpírače, který vyhodnotí materiál jako reklamní sdělení, potom se ten podavatel toho materiálu může vystavovat nějakým dalším krokům ze strany kontrolních úřadů a tak dále. To znamená, odpověď na vaši otázku, procentuální vyčíslení reklamy v tom materiálu, který běží informační sítí, tak není. Nicméně je to o tom, že na tom materiálu by měl být nějaký veřejný zájem a neměl by to být prioritně vlastně materiál, který je letákem ve smyslu reklamy nebo zákona o reklamě. Dobře, děkuji. Další dotazu, který byl internet, samozřejmě výzva pro vás, pro všechny. Pokud máte nějaké dotazy, pište rovnou do chatu, případně samozřejmě pak se hlašte a budete mít slovo. Další dotaz, distribuce letáků od úřadu, to znamená, pokud je vlastně tím, že Česká pošta vlastně zrušila distribuci vlastně tu letákovou distribuci, to znamená ne informační média, ale těch propagačních médií, pokud to bude leták od úřadu, vnímáte to jako, že to je veřejná služba, když to objedná úřad? Dokonce to takhle máme i v podmínkách definováno. Jo, to znamená, jsou to nějaké informace zpravodaje obecního nebo krajského úřadu, informační leták ministerstev, obecně municipalit, takže ano, to je v pořádku. Jo. Pokud by vlastně tu podávat, vlastně to vás chtěl podat prostředník, třeba právě vlastně my jako vydavatelství nebo jakýkoliv jiný prostředník, přijmete to vlastně leták od úřadu? Jednoduchá odpověď ano. Děkuji. Pak tady mám ještě, vlastně, jak jste zmiňoval teďka ten čas, tak bavíme se o tom, že jste zmiňoval, že vlastně máte podle nových podmínek na to vlastně 6 pracovních dní na distribuci. Pokud to mělo město nebo jakýkoliv celek, protože vlastně jsou zástupci jak obcí, tak měst, tak i vlastně krajů, pokud vlastně jakýkoliv celek měl ve smlouvě, že musí být distribuce do nějakého datumu, respektive, že musí být třeba do 3 dnů distribuce, nebo do 4 dnů, což bylo v minulosti bylo umožněno, je to na diskuzi vlastně dá se to s vámi domluvit ohledně toho, že je potřeba vypovědět smlouvu, nebo můžete vlastně tu distribuci zrychlit do dokončení vlastně té smlouvy, do doběhnutí trvání té smlouvy? Tady jsme docela individuální, to znamená i ty podmínky
pamatují na tyhle ty případy a platí, že pokud není sjednáno jinak, pak naše distribuce běží 3. a 6. den. Máme tady ale ty specifické případy, kdy materiál může být navezený vlastně na doručovací pracoviště, to znamená na tu koncovou dodejnu, čímž potom zkracujeme těch 6 dnů původně určených na roznos. Jo, to znamená, ta samotná distribuce zabírá, jak říkal i Martin Suchánek, někde okolo 3 dnů. Je potřeba ale počítat s tím, že ten materiál musíme nějakým způsobem dopravit na to pracoviště, pokud tam není navezen tiskárnou nebo případně vlastně tím objednatelem. Dobře, děkuji. Další dotaz, který se bude opět, Pavle, na vás. Z Hradce Králové: od zrušení poboček pošt se potýkáme s velkým zhoršením distribuce. Od léta minulého roku se v některých místech vůbec nedoručuje, ačkoliv za službu plně platíme. Můžete se k tomuto problému prosím vyjádřit? Kdy můžeme očekávat zlepšení? A tady já vždycky si budu stát za tím, že je potřeba být upřímný v té komunikaci a my samozřejmě, tak jako všichni distributoři, máme lokality, které jsou problémové. Určitě v médiích jste zaznamenali nějakou situaci, která se týkala České pošty v západních Čechách, to znamená nějaká oblast Aše. Bohužel Hradec Králové v tuhle chvíli je na tom hodně podobně z hlediska nějakého vytížení, takže tam ano, evidujeme problémy v té distribuci a pracujeme na tom, aby byly odstraněny. Ale myslím si, že je fér, aby to zaznělo, že ani Česká pošta nemůže být 100% v té distribuci. Prostě tak, jak se změnila systém z toho roznosu, tak jak jsme vlastně ukončili roznos propagačního materiálu, tak jak sdružujeme okrsky z hlediska nějaké naší transformace, tak to krátkodobě může mít dopad na distribuci konkrétní lokalitě. Dobře, děkuji. Já tady mám pak ještě jednu informaci, která teda není dotazem, ale další věci, co jsou taky, co nezaznělo, po každé distribuci, po distribucích obecně si můžete vlastně zajistit kontrolu distribuce. Vlastně ze zkušeností víme, že funguje jak u České pošty, tak u České distribuční, ta kontrola distribuce podle pravidel, která vlastně ty jednotliví distributoři vlastně mají, aby byly personálně vlastně zajistitelné ty distribuce, ty kontroly distribuce. Případně dokonce existují agentury, nezávislé agentury, které mohou tu kontrolu provést, vlastně vás zastoupit. Tam jsou ale každý z těch distributorů má jiné možnosti, tuším, jsou třeba nějaké hranice nákladů a podobně. Já poprosím oba zástupce, když tak, jestli můžete k tomu vlastně upřesnit, jaký pravidla tu máte ke kontrole distribuce. Tak jestli, Pavle, teď je to hodně na vás, tak já začnu. Tak ať si odpočinete. Tak my to řešíme poměrně individuálně, obzvláště s těmi radničními listy a podobnými tituly. Jsme pro, aby kontrola vlastně byla za každých okolností, byť ta hranice, kdy kontrolu nabízíme, je nějakých 50 000 letáků, od kterého se vlastně odrážíme. Klient si samozřejmě může kontrolu zaplatit v každém případě, takže i když zadá 5 000 letáků, kontrolu si může zaplatit, nákladově se to pohybuje 1200 až 1500 korun za kontrolu, kterou si můžete zaplatit v jakémkoliv podaném množství. Pokud ale splníte podmínky 50 000 a plus, tak máte kontrolu zdarma, ale říkám i předesílám, že je možno kontrolu zdarma, obzvláště takhle citlivým titulům, jako jste vy, vlastně poskytnout, aby se opravdu ta kontrola distribuce fyzicky udělala a vy jste měli možnost se do toho terénu podívat a tu kvalitu si zkontrolovat. Takže za nás ty hranice mají nastavené ty plošné letáky, retaily a tak dále, ale radniční listy a podobné vaše tituly jsou na individuální dohodě a velmi rádi vždycky poskytneme vlastně společnou kontrolu a myslím, že i Honza může potvrdit, že neřešíme úplně výši nákladu podaného k distribuci a vždy nabízíme kontrolu distribuce. Prosím Pavla. Ten systém je podobný. My v tuhle chvíli vlastně říkáme, že distribuce by měla být úspěšná v případě, že naplněna nějaké procento 90%. To znamená, to je ta hranice, která považuje
roznášku za úspěšnou, s tím, že společné kontroly vlastně tak, jak probíhají v tuhle chvíli, jak byly vyjmenované zakázky, které tady vlastně realizujeme, tak jsou možný a probíhají. Jo, za mě vždycky je ideální, když vlastně ta kontrola probíhá přímo s tím podavatelem, s tím zadavatelem ty zakázky. Samozřejmě pak je tady i možnost nějaký externí agentury, která v minulosti vlastně taky byla hodně využívaná. Asi spíš se s tím potkává Martin na tom komerčním trhu, na tom retailovém segmentu. Co se týče vlastně municipalit nebo obecně veřejné správy, tak tam si myslím, že ta kontrola, když je společná, to znamená zástupce České pošty a zaměstnanec úřadu nebo nějaký jeho prostředník, tak to je to nejlepší, protože ta lokální znalost je tam prostě k nezaplacení. Dobrá, děkuji. Přišly další dotazy. Z Berouna navážíme radniční listy přímo na Berounskou Českou poštu, ale roznos máme také 6 pracovních dní. Tak jak to tedy je, respektive co udělat pro to, abychom dosáhli toho 3denního roznosu, jak jste zmínil? Já asi nebudu schopný takhle zodpovědět každý město. Ta situace je dost odlišná i podle toho, jaká je gramáž toho materiálu, jaký konkrétní dny vlastně se naváží a tak dále. Přemýšlím, jak to uchopit z hlediska odpovědí, abych se mohl věnovat jak diskuzi, tak chatu. Jo. Takže možná v případě, že bude mít kterýkoliv z účastníků nějaký dotaz konkrétní na distribuci svého materiálu, určitě můžu potom individuálně zodpovědět, v případě, že tam budu mít nějaký kontakt nebo po diskuzi, ale takhle asi se nedokážu podílet na obou těch kanálech. Já pak tady přečtu ještě další dotaz, opět Pavle na vás, ale možná se o tom pobavíme. Před tady dobrý den, směřuji dotaz na pana Krejčíka. Naše skutečné noviny, měsíční zpravodaj tiskneme v Rychnově nad Knižnou a celou dobu to fungovalo tak, že tiskárna posílala na pobočku k nám do města a pošta nám zajišťovala distribuci. Nám pak přišla faktura přímo z tiskárny, včetně tisku, přepravy a roznosu. Už v listopadu nám bylo sděleno, že už to možné není. Aktuální noviny musíme tedy vyzvednout v tiskárně, dovést si je na pobočku k nám do Skutče. Tady je možný, ještě než vlastně na to bude reagovat Pavel, tady je možná situace taková, že tam budete mít prostředníka, to vám to zajišťová tiskárna jako službu celou. A otázka je, jestli tohle to bude dotaz spíš na tu tiskárnu, která to pro vás tu službu zajišťovala a ne na poštu, protože pokud tiskárna to vozila na poštu a vznikly tam náklady navíc, které třeba už byly neufinancovatelné ze strany tiskárny, tak za mě osobně ze zkušenosti vím, že to je ten kámen úrazu může být tady, že to vlastně už ta tiskárna nebyla schopná v rámci financí, co na to měla, tak nebyla schopná to zavážet na pobočku pošty. Ale je možný, že to principiálně funguje někde jinak. Teďka asi nevím, jak Pavel zmiňoval, že vlastně není asi schopný se vyjádřit detailně ke každé jednotlivé zakázce, takže možná jestli Pavel můžete na to reagovat v obecné rovině, nebo jestli si dovedete představit, že to pošta nevyzvedává v tiskárně, ale že to má navážet někam konkrétně. Vím, že ta služba i pošty existovala, že to vyzvedávala v tiskárně. Mám možná úplně ještě lepší řešení, a tak jak zaznamenávám tady ty dotazy vlastně na chatu, tak vidím tady dotaz z Hradce, vidím z Berouna, ze Skutče. Jak vám vlastně hovořím z pozice manažera celorepublikového obchodu České republiky. To znamená, v případě, že byste souhlasili, tak vyzobal bych ty konkrétní případy, distribuoval bych to vlastně na svoje podřízený, aby mohli vlastně vstoupit do nějakých individuálních jednání a případně tam vlastně nastavit nějaký jiný systém, třeba co se týče právě tady ty spolupráce mezi tiskárnami a tak dále, protože to si myslím, že bude efektivnější pro všechny. Děkuji. Tady vlastně ze Skutče pan Zelinka říká, že to bylo tak, že právě pošta vlastně to vyzvedávání tiskárny odmítla. Může to být zase těmi náklady. Tady jenom do toho jenom malinko vstoupím, tohle to může souviset s tou transformací, jo, kdy Česká pošta vlastně tím, jak se bude dělit na dva subjekty, tak vlastně tu těžkou logistiku nebo tu velkou logistiku, tak vlastně bude nově zajišťovat společnost Balíkovna. Jo? To znamená, tady si myslím, že ten důvod je právě ta transformace na naší straně a může to způsobovat potom změny v té vyzvedávce toho materiálu. Tak. Mezi tím už tady přišly reakce na to, jak z Hradce, tak ze Skutče, že budou rádi, když je vlastně vaši kolegové budou kontaktovat, abyste se pobavili o těch reálných situací, jaká je.
Já mám ještě vlastně jednu věc a to je vlastně i sankce vyplývající z plnění smlouvy, protože vlastně jak Česká distribuční, tak Česká pošta mají ve svých smlouvách standardně při zjištění nekvality distribuce, při kontrole distribuce, tak z toho vyplývají smluvní sankce. Já tady v tomto případě jenom vlastně apeluji na vás jako zadavatele případných veřejných zakázek, pokud tam vlastně je prostředník, že vlastně vám to celý ten vydavatelský servis nebo tu distribuci nedělá přímo distribuční společnost, ale vlastně v rámci balíčku služeb to dělá vlastně prostředník. Upozorňuji na to, že vlastně ten prostředník se stává nárazníkovou zónou, kdy vlastně vám odpovídá za sankce podle vašich podmínek a zároveň sankce vlastně plynoucí od distribučních společností nejsou v reálu možný ty sankce, které vlastně vy požadujete. Je to věc, kterou tam, kde my jako regionální vydavatelství fungujeme, tak vlastně diskutujeme, komunikujeme. Jenom na to upozorňuji, že se pak může v budoucnosti stát, pokud vlastně ty distribuční společnosti budou nadále mít ty sankce, které mají teďka a zároveň města a vlastně zadavatele budou požadovat ty sankce, řekněme, drastický. Takže vlastně potom to taky může být vlastně nevysoutěženo. A tam bych pak doporučil pro tu distribuci soutěžit zvlášť, aby ten vztah byl přímý. Ale kam je to spíš otázka budoucnosti tohle. Tak další, vlastně koukám, tak jo, jak z Berouna, tak z Hradce Králové vlastně posílají kontakty, abyste pak aby Pavel mohl kontaktovat. Tak jestli jenom můžu, Honzo, jenom navážu teďka notickou na to poslední, co tady od vás zaznělo. Nevím přesně teďka, Martine, jak to máte v distribučního, ale je důležitý právě to zadání, o kterém jste mluvil. Potkali jsme se v poslední době třeba se zadáním zakázky, kde je požadované plnění ve výši 95% kvality. Jo. Tam z logiky té naší služby, kterou máme nějakým způsobem definovanou v podmínkách, tak my se bohužel účastnit nemůžeme. Jo, říkám, nevím, jak to má Martin za sebe, ale jenom je potřeba vycházet z té specifikace té služby tak, jak je. V případě, že podmínka tam bude nějaká jiná, tak se bohužel za Českou poštu nedokážeme plnohodnotně účastnit. Máme to stejně, Pavle, je to tak, hranice kvality je 90% a výše nenabízíme, ani se takových výběrových řízení neúčastníme, nebo dáváme do výběrových řízení samozřejmě podmínku toho, že musí akceptovat zadavatel 90%, máme to stejně. Děkuji. Tady zrovna od Anety Hrdličkový z Jihlavy dotaz, jak je to s výběrovým řízením na distribuci, respektive s vytvořením smlouvy mezi městem a distributorem. Součástí výběrových řízení musí být návrh smluv, ale distribuční společnosti mají smlouvy vlastní, tedy jako často rozdílný. Nelze tedy návrh smlouvy do výběrových řízení vložit, respektive mi to přijde zbytečné vytvářet smlouvu, která se později nepoužije. A případně jaká je ideální cesta pro následné smluvní navázání s tiskem. Tady možná poprosím zase oba zástupce, jakým způsobem, jakou cestu by doporučili vlastně distributoři v rámci vlastně legislativních možností. To znamená, že vlastně ano, vlastně, aby to vlastně bylo akceptovatelné pro zadání veřejné zakázky. Za Českou poštu ta situace je relativně jednoduchá. Česká pošta musí vystupovat vůči všem subjektům na trhu vlastně ve stejné pozici. To znamená, ta naše smlouva je typová pro všechny stejná. Nám vlastně ze zákona plyne povinnost potom zveřejnění té smlouvy v registru smluv. Jo. To znamená, nejsme tam úplně flexibilní z hlediska akceptování smlouvy klienta, což je obecně u České pošty přece jenom je to smlouva se státním podnikem. To znamená, nemůžeme akceptovat individuální dohody. Pak je samozřejmě ještě alternativou nějaká jednorázová objednávka té distribuce. Nicméně, co se týče toho, kde vyzvednout a jestli je tam zapojená tiskárna, to je samozřejmě ošetřitelné v těch podmínkách. Martine? My jsme v tom trošku flexibilnější. Samozřejmě preferujeme smlouvu naší a náš vzor, stejně jako Česká pošta svůj, ale ta variabilita, ty možnosti vlastně korekce té naší smlouvy a úpravy pro vaše potřeby je poměrně značná a pokud se obě strany shodnou, tak nemáme problém přistoupit na poměrně zásadní změny ze standardů našich smluv. Takže u nás je to opravdu na vzájemné dohodě, ať už sankčního systému a dalších různých. To opravdu téměř co velký klient to má u nás
jinou podobu smlouvy. Takže ano, máme mustr, je samozřejmě nejlepší se ho držet, ale dost často si klienti a zadavatelé tu smlouvu trošičku přetvoří v úvozovkách k obrazu svému a záleží u soukromé společnosti našeho typu jenom, jak se k tomu vyjádříme my jako zástupci, a jestli dojde ke shodě, tak nemáme problém tu smlouvu v podstatě měnit. Děkuji. Já tady vlastně dodám ze zkušeností, ona smlouva teoreticky to nemusí být součástí veřejné zakázky, ale musí tam být podmínky, která ta smlouva musí obsahovat. To znamená, že pokud vlastně město bude soutěžit, tak by tam měla být podmínka, a nebude smlouva rovnou v rámci soutěže, tak by tam měla být jako ty městem specifikované podmínky, které musí být součástí smlouvy. Jo. A samozřejmě tam zase apeluji na to, že pokud to budete zadávat, buďme racionální, pokud cena zakázky, teďka řeknu, je třeba 100 000 korun na celý měsíc, jako na celý noviny, tak sankce za distribuci, já nevím, mezi 80 nebo 70 a 90% mít třeba typově 50 000 je asi pro distributora neakceptovatelný. Jo. A tím pádem samozřejmě, ať už to bude distributor, nebo to bude prostředník. No. Tak. Já jenom na to taky malinko navážu. Tak jak jsme vlastně od začátku popisovali tu situaci na tom trhu, tak jak vlastně ta geneze nás dovedla do této situace, tak vlastně tím cílem, jak Český pošty, tak Český distribuční, je vlastně zpracovat obrovskou masu toho materiálu. Jo, to znamená, dřív ta situace byla malinko jiná, systém nějakých sankcí a kontrol vlastně umožňoval nějakou migraci vlastně mezi těmi subjekty, ale ta nabídka byla daleko širší. Teď je to spíš o tom, abychom poctivě společnýma silama dokázali zpracovat tu masu toho letákového trhu, který na České republice je. Děkuji. Jedna z výhod vlastně toho, že vlastně došlo ke zvýšení ceny papíru v posledních letech, byla to, že spousta letákářů vlastně svoje letáky přehodnotili a distribuci letáků přehodnotili a vlastně buď to zmenšili počet stránek, nebo snížili frekvenci, nebo úplně vlastně zrušili letákovou distribuci. Tím pádem nás jako spotřebitele ve schránkách už tolik letáků nezalcuje. Na druhou stranu samozřejmě je to o tom, že pokud v současné době je primárně vlastně jeden distributor na vlastně komerční distribuci, tak to znamená, že ti distributoři jsou, ti konkrétní lidé, ty distributoři jsou často vlastně v těch vlnách můžou být přetížení, pokud by těch letáků bylo hodně. Já vím, že mě třeba osobně do schránky chodí, tuším, v té nejintenzivnější vlně někdy kolem nějakých 8-9 letáků. Naštěstí je to ve srovnání s tím, co třeba bylo v minulých letech, kdy bylo třeba 15 a více, tak je to méně. A samozřejmě počítejme s tím, že pokud vlastně by ten zpravodaj byl distribuován, tak bude distribuovaný vlastně současně s tou vlnou. To znamená, že vedle těch letáků by byl ten zpravodaj, to je důležité si říct. Já se chci zeptat, to bude asi hlavně na Martina, jak je to s vkládáním vlastně případně do letáků nebo letáků do zpravodajů? Zajímavý dotaz. Jedna věc je to, jaké pravidla máme ve společnosti, druhá věc je samozřejmě realita. Jsou to opravdu, je to dost odlišné a region od regionu a doručovatel má od nás určeno nebo nařízeno, dá se říct, protože za ty radniční listy a tak dále, tadyhle ten typ toho informačního materiálu vlastně doručovatel dostává více peněz než za standardní leták, tak má nařízeno tento leták roznášet solo v podstatě. Jo? Neměl by být vkládaný do dalších letáků komerčních a měl by se k němu doručovatel přistupovat jako k jednotlivé zakázce, jako jednomu letáku. Praxe je však taková, že samozřejmě doručovatel v dnešní době, a bylo to tady řečeno, toho má opravdu hodně. V obou vlnách vlastně doručuje dohromady pátek, sobota, pondělí, úterý, leckde, obzvláště na okresních městech, doručuje třeba až 15 titulů
s opravdu těžkou tonáží a dost často si ulehčuje práci, takže opravdu asi na místě upřímně říci, že je to opravdu region od regionu, sektor od sektoru, kdy si někdy prostě doručovatel opravdu ulehčí práci a přiloží tady ten leták nebo ten váš materiál opravdu do toho balíku, sendviče k těm ostatním. Takže bohužel ta služba, jak se jeví nádherná a solo, tak ne na všech územích České republiky to tak funguje a bohužel nemáme možnost ani páky, jak jsme vlastně rádi, že ten doručovatel vůbec doručuje a že doručí takový objem, jako v dnešní době doručujeme, a nemáme možnost zajistit, aby byl solo přístup k těmhle titulům. Děkuji. Potom bude záležet asi na tom zadání každého z vás, jo, jestli pro vás vlastně třeba může být zajímavý, aby to šlo v konkrétní distribuční vlně se vším materiálem, anebo se to třeba naopak jakoby, řeknu, tvářilo jakoby individuálně v té schránce, jo. Ale to záleží opravdu jakoby na zadání. Já se zeptám se na další věci. To bude na Pavla. Jak nás čekají volby, politická inzerce je, co jsem se bavil vlastně s zástupci pošty, tak je vnímána jako ve veřejném zájmu. To znamená, že vlastně politický letáky před volbama budete distribuovat? Je to tak a je to vlastně jakoby z logiky věci právě informační materiál, ale je to něco, co víceméně Česká pošta je logickým partnerem států v téhle zakázce. Takže i jednotlivých politických subjektů, když budou objednávat, tak vlastně tak za podmínek, který oni mají, nebo budou mít u pošty, tak vlastně tak si můžou objednat vlastně distribuci taky. Přesně tak a s tím, že tam nehraje roli, jestli tím zadavatelem je politický subjekt, anebo je to nějaký z prostředníků. Dobře, děkuji. Tam zase vím, že ze zkušenosti se stalo, že bylo do některých vlastně zpravodajů, zvlášť třeba, který byl novinového charakteru A3, že byl do nich vložený leták politického subjektu. Tam bych rád vlastně požádal a vlastně a důrazně spíš apeloval na to, že tohle vlastně potom ten zadavatel může vnímat, že vlastně je opravdu vkládání, protože nesmí takhle, tam je porušení legislativ v tom, že nesmí být vlastně politika v radničních zpravodajích, nesmí být žádná politika mimo komunální volby v radničních zpravodajích a vlastně pokud tam je vložený leták, tak vlastně se tím ten vydavatel, což je vlastně zpravidla město nebo kraj nebo nějaký celek, tak se vystavuje riziku, to, že vlastně sankčního riziku, že vlastně distribuoval, že vlastně byl součástí těch novin byla politická agitace, pokud tam byl leták. Takže tam je důležité, aby opravdu se nestávalo, že leták politického subjektu bude součástí vlastně distribuce těch novin. Souhlasím, a asi by to byl podobný případ, jako zmiňoval Martin, jo, to znamená lokálního opravdu pochybení. Přesně jak říkáte, jo, volební leták není součástí informačního zpravodaje obce a tak dále, jo, to rozhodně by neměla ta distribuce takhle probíhat. Dobře, děkuji. Zeptám se na další dotazy, klidně můžete i přímo osobně se zeptat, nemusíte být jenom v chatu, už jsme v té diskuzi, kdy vlastně už v chat je. Koukám, veškeré dotazy byly buď to zodpovězeny, nebo budou zodpovězeny potom individuálně. Já jenom ještě chci tady podotknout, že tady někdo v chatu si žádal kontakt, nebo tak já tady nechci asi v přímém přenosu Pavlovi akvizovat zakázky, takže pokud samozřejmě někdo má zájem oslovit Českou distribuční, tak může navštívit naše stránky a kontakty tam jsou k dispozici. Ale nerad bych tady rozdělil nějakou akviziční hru. Pavle. Děkuji za upřímnost. V každém případě, co je podstatné, jestli nemáte další dotazy, já bych to shrnul teďka tady, nebo mezi tím samozřejmě ještě, pokud vás ještě napadnou nějaké dotazy na zástupce českých distribučních společností, nebo případně, co bychom tady ještě mohli diskutovat i mezi sebou, ať už zkušenosti nebo starosti, které kolem toho vám vlastně třeba vznikly, protože můžeme i právě, ať už s Pavlem, s Martinem, se o nich bavit, jak se dá reálně zlepšit.
To, co je podstatné, vlastně během loňského roku, co se opravdu k čemu došlo, to, co je zmiňovali oba pánové, je, že vlastně se zásadně trh změnil, kdy předtím bylo distribuční společností výrazně více a na distribuci zpravodajů vlastně od letošního roku jsou 2 distribuční společnosti, primárně tyto 2 distribuční společnosti, pokud vynecháme vlastně vlastní distribuci a nebo nějakého lokálního distributora, který může v některých regionech fungovat, tak vlastně co je podstatné je, že je potřeba počítat s delší časovou dotací na distribuci, než v minulosti byla. Kdy standardně opravdu by to mělo být u pošty do 6 pracovních dnů od podání, co vlastně tady Pavel zmiňoval, u české distribuční by to mělo být vlastně buď to víkend nebo vlastně pondělí, úterý s tím, že doba dodání je tuším úterý, středa, že jo? Na víkend je to úterý, na pondělí, úterý je to středa, dodání vlastně materiálu na sklady, buď na centrální sklad nebo na ty jednotlivé sklady v regionech. To znamená, počítáme tam standardně, počítáme dobře 5 pracovních nebo 5 dní, vlastně včetně víkendu. Kdy vlastně ta distribuce může proběhnout. Následně může proběhnout kontrola distribuce. Počítejte s tím, že kontrola distribuce by měla proběhnout co nejdříve potom. 1, maximálně 2 pracovní dny po ukončení té distribuci, protože potom vlastně ta kvalita vlastně dotazování výrazně klesá a ta efektivita dotazování, spousta lidí už si to nevybaví, mezi tím přijde něco jiného a tak dále. Zároveň vlastně pokud se účastníte někdo z vás kontroly distribuce, tak nebo máte s tím zkušenosti, tak tam upozorňuji na to, že vlastně při té kontrole měla by to být vlastně kontrola, která je vlastně plošná, to znamená, se vybere několik lokalit a tam bych ještě poprosil vlastně popsat ten systém zase jak Martina, tak Pavla, abyste věděli, jakým způsobem ten systém funguje, protože kontrola distribuce, aby opravdu byla relevantní ta kontrola, tak by to nemělo být zaměření na jeden celek nebo na nějakou jednu část toho vlastně ty distribuční lokality, ale mělo by to být opravdu zaměření na více lokalit, aby jsme jako zodpovědně zkontrolovali, jestli ta kvalita byla plošně dobrá nebo ne. Tak poprosím buď to Martina nebo Pavla. Tak asi, já myslím, že to je poměrně společný s Českou poštou, že se setkají vlastně zástupci zadavatele a distribuční společnosti a měli by dodržovat metodiku kontrol, která je před distribucí, samozřejmě klient je s tím před distribucí obeznámen. Ty metodiky jsou v celku podobné pro obě distribuční společnosti, byť mírně variabilnější, asi můžeme být opět my jako soukromá společnost, kdy se můžeme dohodnout na výběru lokalit trošku možná jiným způsobem než Česká pošta, to by asi řekl Pavel za chvíli, ale většinou dodržujeme to, že si klient vybírá 50% území vybíráme my, kam se půjde, nebo dojde k losování sektorů, kdy se opravdu namátkově vylosují sektory ve vašem distribučním plánu a jde se do těchto vylosovaných sektorů, kde musí dojít vlastně k plošné kontrole. Nekontrolují se reklamované adresy, ale kontroluje se plošná distribuce, ne reklamace. Takže opravdu přijdete do sektoru a musíte ho vlastně zkontrolovat plošně, nejenom v jedné ulici, ale ve více ulicích. A takových sektorů vybíráte buď 5, 6 nebo 10, podle toho samozřejmě, jak se před distribucí dohodneme na tom výběru, který by pro vás byl nejvhodnější. Takže důležité při kontrole je opravdu dodržování plošné kontroly, výběr je většinou na vás, nebo 50% Česká distribuční, 50% klient. Někde dochází k tomu, že si vybírá i 100% klient, ale jsou to opravdu výjimky. A co se týče vlastně formy té kontroly, tak probíhá opravdu pochůzkou, dotazováním lidí, zvoněním na zvonky,
a dívání se dovnitř do schránek, protože ne každý vchod je na první dobrou. Vlastně se vám zdá, že ten vchod je třeba nezanesený, ale ty vchody mají opravdu svoje specifika a musíte ten vchod a tu lokalitu v podstatě znát. A čímž jsou vlastně ty regionální kontroloři určený vždycky na tu danou lokalitu, protože ji znají. A vy opravdu při té kontrole, v podstatě při té pochůzce, opravdu někdy strávíte 3 až 6 hodin v terénu, a za každého počasí. A není to leckdy samozřejmě příjemné se dotazovat a zvonit na lidi a tak dále, ale jinak to dnes nejde. Proto je i stanovena hranice 90%. Není to proto, že bychom 10% materiálu odvezli do sběru, ale je to proto, že odpovědi lidí ne často jsou takové, jako, jak to říct správně, nebo pravdivé, protože vás někdo chce odbít, někdo chce říct ne, nemám, a přitom ho má doma letáček na stole a tak dále. Takže je tam určitá tolerance těch 10%. Je to spíš proto, abyste si nemysleli, že opravdu 10% nezaneseme, ale ta tolerance těch 10% je opravdu na to, aby jsme měli nějakou vůli, protože jde přece jenom o lidi a odpovědi lidí a ne vždycky jsou pravdivé. Děkuji, Pavle. Tuhle odpověď já můžu jenom podepsat, mám k tomu jenom 2 takové noticky. A ad 1, zpravidla přesně ta kontrola by se neměla zaměřit na jednu konkrétní oblast, aby poskytovala co nejvěrohodnější výsledek té distribuce. To znamená, typuje se to nějakých, tuším, 5 až 6 oblastí vždycky v rámci té distribuční kontroly, tak aby to bylo na celoploše. A důležitá věc, která tady nezazněla, je taky potřeba mít správnou aktualizaci vlastně těch odevzdacích míst a toho počtu letáků, protože i bohužel na zakázkách typu zpravodajů nebo respektive radničních novin se potkáváme s nekompletním pokrytím, to znamená, toho materiálu nemusí být úplně dost na 100% té plochy, tak jenom o tohle z toho, to bych chtěl tady zmínit. Děkuji, to je vlastně dobrá připomínka. Zase třeba vím, že děláme distribuci Prahy 14 a kde za tu dobu, co to děláme, tak se počet domácností zvýšil asi nevím, o 12%. Jo. To znamená, že tam to bylo 20 000, teďka to je nějakých 22 500 tuším domácností, které se distribuují. Je to jednoduchý, jak postupně vlastně vznikají nové bytové jednotky, tak potřebuje, ať už jakýkoliv distributor potřebuje samozřejmě navýšit počet výtisků a pokud je to smlouva, která jde dlouhodobě, tak je potřeba ji čas od času aktualizovat. Vím, že oba distributoři své databáze vždycky po nějakém období vlastně aktualizují. Poprosím o nějakou konkrétnější informaci, jak často to bývá, nebo kdy to bývá, ta aktualizace. U nás dochází aktualizace jednou do roka, samozřejmě průběžně sektory nové zástavby samozřejmě aktualizujeme a do distribučních plánů vkládáme v průběhu roku, a seznamujeme tím klienty, ale velká aktualizace je jednou ročně a nyní se chystá v české distribuční přelom duben, květen bude nová databáze. My při té aktualizaci databáze vycházíme samozřejmě z toho denního kontaktu. Jo. To znamená, my tím, že doručujeme adresní zásilky, tak máme dennodenně vlastně přehled o nově skolaudovaných oblastech a tak dále. Jo. To znamená, u nás asi ta aktualizace bude častější, protože těch objektů, přesně jak říkal Honza, jo, tak jsou lokality, kde opravdu ten stavební boom je obrovský, a to znamená, my tam čerpáme z těch znalostí toho doručovatele, který vlastně přenáší potom do takzvané databáze vlastně jak odevzdacích míst, tak případně odpíračů. Děkuji. Já tady vlastně další dotaz, který byl zároveň, Pavel už na něj odpověděl, byl od Markéty Bučokové. Tak jenom abyste to měli informaci, ti, kteří vlastně jste se do chatu nekoukli. Dobré dopoledne, jak fakticky budete kontrolovat, zda nejsou politické letáky vkládány do radničních zpravodajů. Jako koncový uživatel znám případ, kdy vytáhnu radniční listy ze schránky a uvnitř jsou letáky všeho druhu. Odpověď od Pavla. Hezký den. Na připraveném pracovišti si doručovatele chystají dle zadání materiál před distribucí, to zná bez vkladu.
Pokud byl leták vložen ve zpravodaji, pak šlo jednoznačně o pochybení jednotlivé doručovatele na jeho pochůzce. Toto se opravdu může stát a stává při to zadávání, co vlastně víme ze zkušeností, tak funguje vlastně všude stejně, že ten distributor to připravuje a pokud je to vlastně zpravodaj, tak je připravován separátně. Pokud se do toho dostanou letáky, tak je to vlastně jednoznačně chyba toho konkrétního člověka, toho doručovatele, kdy si třeba snaží zjednodušit práci. Tak. Ono samozřejmě i to, že Česká pošta opustila ten trh toho reklamního letáku nebo té propagační složky, té distribuce, tak je právě fokus vlastně na tu veřejnou správu. To znamená obecně na tahle typ toho materiálu, tak aby k těm pochybením docházelo v co nejnižší míře, že samozřejmě čím víc toho materiálu potom nesla ta naše doručovatelka, tím snadněji potom docházelo k pochybením. To znamená v případě, že to naše zaměření v tuhle chvíli je na letáky informačního charakteru, tak jak jsme je tady vypíchli, tak ten materiál samozřejmě dramaticky v té síti poklesne a můžete se líp zaměřit na kvalitu toho doručování. To je smysl. Ano. Souhlas. V tomhle Česká pošta má momentálně velkou výhodu, protože se může soustředit na tento typ titulů a my s tím opravdu občasně bojujeme, že ty vklady a další neřesti tohoto typu máme s ohledem přesně na to, co Pavel říkal. Děkuji. Vlastně stejnou vlastně poznámku vložil Jan Jireš z Jičína, kdy vlastně to přesně před volbama byly vkládány do zpravodajů politické letáčky. Tam poprosím velký apel na vás oba distributory, vzhledem k tomu, že budou letos troje volby, abyste se snažili v rámci svých možností a kompetencí zamezit tomu, aby se to stávalo, protože opravdu potom pro vlastně toho vydavatele je to pro i legislativní problém. Nejen ten společenský, to, že může být spojován vlastně vydávání zpravodaje s konkrétní agitací politického subjektu, ať už jakýhokoliv, ale opravdu ten legislativní, kdy pak to může někdo podat jako podnět a může to být vnímáno jako politická agitace v rámci předvolebního boje a to ve zpravodaji nemá co dělat. Tak. Tady ještě Markéta Čeková reagovala na to, že jde o nutná přispění k té kontrole schránek je možná jen za přispění majitelů schránek. Úplně teďka tomu Markéto, tomu nerozumím, jestli si k tomu můžete vyjádřit. Tak, slyšíme se? Tak. Asi neslyšíme. Tak kdyby, jestli to chápu dobře, myslíte, není to takhle, není potřeba za každou cenu, aby tam vlastně majitel schránky dal souhlas s kontrolováním, protože pokud vidíte, že v té schránce je vlastně zpravodaj, vlastně tam vidíte, že ten zpravodaj tam kouká, tak vlastně nepotřebujete souhlas prostě majitele schránky, aby jste zkontrolovali, že to v bytovým domě, že tam vlastně v 10 schránek, jako kde jsou 10 schránek a ve 2 vidíte zpravodaj, tak tam opravdu souhlas není potřeba to zkontrolovat, jako aby vám v tom dal. Samozřejmě pokud byste by vlastně chtěl kontrol zpřístupnit ty schránky, aby se do nich dovnitř podíval, tak to bez souhlasu toho majitele té schránky nejde, to je pochopitelný. Často ke kontrole je využíváno to, že třeba jsou lidé, kteří vlastně, když vidí cokoliv ve schránce, co vlastně není adresného, tak vyhazují do těch nějakých krabic přiložených a podobně, tak ten kontrolor vlastně prohlídne i ty krabice, jestli tam vlastně ten zpravodaj je pohozený, nějaký zpravodaj. Zpravidla se to stane, že když je těch domácností víc, těch schránek víc, tak tam někdo ten zpravodaj zahodí. To znamená, pokud tam v té krabici leží nějaký zpravodaj, tak je vidět, že byl doručený do té schránky. Samozřejmě pokud tam vhozený štos zpravodajů, tak to naopak znamená, že do té schránky asi vložený nebyl úplně. Ne. Máte další dotazy?
Dobrá. Pokud by vás napadly ještě vlastně další dotazy, jenom tak je klidně na naše sdružení pošlete. My vlastně je zprostředkujeme pro ať už na Českou distribuční nebo na Českou poštu a vlastně potom kolegové vlastně by je předali odpovědným pracovníkům, kteří by se s vámi spojili a vlastně probrali konkrétní vlastně vaše potřeby, konkrétní řešení, ať už to bylo to, co tady už zaznělo v rámci konkrétních měst, nebo jakýkoliv dotazy na distributory, tak vlastně tak ty kontakty předáme, aby vlastně jsme se společnými silami dopracovali k tomu, že ta distribuce, neadresná distribuce bude co nejlepší, protože vlastně cílem vlastně nás všech, to znamená nejen nás jako vlastně vydavatelů těch zpravodajů, ale i distribuční společností je, aby to fungovalo. Tam je vlastně jedna podstatná věc, tím, že vlastně Česká pošta ze své podstaty dělá vlastně veřejnou službu a vnímáte jako veřejnou službu, má být distribuováno velmi kvalitně a vnímá to tak vlastně vedení pošty, aby to bylo distribuováno kvalitně. Co se týká České distribuční, tam je ta situace, bych řekl, komerčně ještě ostřejší, protože pokud by Česká distribuční jako distributor selhala na trhu, tak vlastně v tu chvíli by a vlastně ty jednotliví zadavatelé, ty komerční zadavatelé, by tu vlastně Českou distribuční opustili a tím, že vlastně prakticky není kam jinam teďka tu distribuci vlastně dát, tak v tu chvíli by tu distribuci, ten systém, celý ten vlastně biznis opustili a znamenalo by to vlastně pro tu neadresnou distribuci by to znamenalo vlastně pozvolný pád, tím pádem je vlastně, co vím, tak jak Česká pošta, tak Česká distribuční dělají všechno pro to, aby ta distribuce, která opravdu teďka měla v loňském roce měla výkyvy těma změnama, tak aby se vlastně dostala na co nejlepší úroveň a vlastně, aby opravdu těch 90%, co vlastně garantují, tak aby byla vlastně ta spodní hranice toho, co vlastně při těch kontrolách potom bude řešeno. Byť sám vím, že v minulosti problémy byly a nevyhneme se problémům ani do budoucnosti, ale samozřejmě cílem je, jak nás vydavatelů těch zpravodajů, tak vlastně na tom trhu těch dvou distributorů, klíčových distributorů je, aby ta služba byla prováděna co nejlépe, aby samozřejmě lidi, co to roznáší, byli zaplaceni a pro nás, co si tu službu objednáváme, aby jsme věděli, že ta kvalita té distribuce bude odpovídající. Samozřejmě a efektivita je pořád nejlepší efektivita právě této distribuce. Tak, podstatná informace vlastně z toho našeho vlastně workshopu je pořizován záznam. My ten záznam připravíme, aby byl potom uložen vlastně někde k nahlédnutí, abyste se k němu mohli vrátit, případně aby ti, kteří se neměli šanci zúčastnit, aby se vlastně na ně mohli podívat taky, tak aby bylo pro všechny budoucnosti použitelný. Pokud byste chtěli pak konkrétní link, obraťte se na nás, pošlíme vám link, ale měl by být potom přímo na webu. Ne? Vlastně přímo na webu vydavatele zpravodajů.cz. Tak, má ještě někdo z vás nějaký dotaz? Nebo vlastně téma k diskuzi, co bychom tady měli diskutovat? Všichni, nejen pánové z distribuční společností, ale my mezi sebou? Já možná jenom v mezičase doplním, aby to nebylo špatně pochopeno, tak ta distribuce u České pošty běží mezi 3. a 6. dnem, jo, to znamená, není to do těch 6 dnů. A pak druhá věc, jenom trošičku se podívám jakoby do budoucnosti, malinko jsem to jakoby předeslal, na straně České pošty bude vlastně nějaký fokus na to, abychom opravdu s tím materiálem, který k nám směřuje do té sítě, to znamená ten informační leták, aby opravdu splňoval ty podmínky té služby a aby potom ta distribuce vlastně mohla vykazovat patřičnou kvalitu. Je to i něco, co vlastně jakoby je součástí našeho transformačního plánu dozorovaného ministerstvem vnitra. Jo? To znamená, to jsou ty naše budoucí kroky ze strany České pošty, tak aby jsme opravdu minimalizovali nějaké výjimky v té distribuci, aby jsme dělali to, co nám ukládá vlastně stát v podobě ministerstva vnitra a aby skutečně ten informační leták, pokud to splňuje to jeho zadání, tak byl distribuován správně. Děkuji. Martine, máte ještě nějakou závěrečnou informaci? Já jsem říct to, co jste, Honzo, řekl vy, že jsme posledním doručovatelem adresních zásilek mimo informačního materiálu v České republice a
i díky spojení nebo díky majiteli Vltava Labe Media opravdu si jako nemůžeme dovolit naší službu dělat nekvalitně. Krom samozřejmě občasného pochybení doručovatelů, to samozřejmě k distribuci jak této službě patří, ale tomu se nevyvarujeme, ale nemůžeme si dovolit tady opravdu nekvalitně doručovat, protože pokud teď někdo opustí leták a přestane ho dělat, tak už se k němu pravděpodobně nevrátí, takže jsme opravdu připraveni na to tomuto čelit a tenhle rok bude pro nás zásadní a zlomový, protože chceme udržet tu kvalitu a při tom obrovském objemu, co v té síti je, to není jednoduché. Dobrá, děkuji. Já tedy poděkuji všem účastníkům za tu vlastně hodinu a půl, co jsme tady spolu strávili. Ti z vás, kteří se budou chtít zúčastnit té diskuze na téma politická vlastně agitace, respektive vlastně politika v radničních zpravodajích, seminář bude probíhat 8. února. Vlastně už je potvrzenou účast máme od vlastně pana Outlího z toho úřadu pro dohled nad hospodařením politických stran a hnutí. A ještě jednáme o účasti zástupce Nejvyššího správního soudu, tak abychom se bavili o konkrétních situacích, kdy došlo k nějakým selhání, co z toho vyplynulo, jaký z toho byly sankce, a tak, abyste byli připraveni na to, jakým způsobem se vlastně s tím popasovat, s politickými tlaky na to, abyste co se tam má nebo nemá zveřejňovat. Součástí toho semináře by měl být i nějaký právní výklad od vlastně našeho právníka, který vlastně bude, který má za úkol vlastně dělat jak nějakou konzervativní, tak nějakou liberální variantu ve smyslu toho, kam si vy vlastně jako připravovatelé těch zpravodajů troufnete zajít nebo se nechat zatlačit politiky, tak aby jste věděli, co vlastně ať už někde neprojde, nebo někde třeba standardně prochází, ale samozřejmě jinde to projít nemusí. Takže tam přijměte pozvání, samozřejmě ti z vás, kteří by chtěli přihlásit svůj zpravodaj do vlastně té soutěže Radniční oko, tak vlastně si podívejte na naše stránky, kde uvidíte možnosti nebo vlastně podrobnosti k přihlášení. Samozřejmě budeme rádi, když se zapojíte vlastně do činnosti toho sdružení a vlastně rozšíříte tu naši sílu na to, abychom vlastně vůči třeba právě teďka, co nastupuje legislativě, aby jsme mohli čelit. Mimochodem, tam je informace o tom, že je teďka v jednání takzvaný recyklační poplatek, kdy vlastně by z každé tiskoviny vlastně byl vybíraný recyklační poplatek, který vlastně tím pádem zvýší cenu vlastně jakýkoliv materiál, který bude tištěn. Je to ještě věc, která se ještě diskutuje. My právě se snažíme vlastně přímo se spojit i s ministrem životního prostředí, s jeho šperatorem, aby byly vlastně tištěná média, respektive informační média, aby z toho poplatku byly vyčleněna. Takže čím větší síla nás jako sdružení bude, tím samozřejmě potom i ta diskuze s těmi veřejnými subjekty, těmi legislativci bude o to vlastně o to jednodušší. Tak, děkuji všem za účast a těším se, že se někdy spolu zase uvidíme. Přeji hezký den. Děkuji také, děkuji za pozvání. Nashledanou.